přeji vám krásné dopoledne z kavárny na Vinohradské 12. Mým hostem je tiskový mluvčí, hasičský vyšetřovatel Hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy, Martin Kavka. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Muž, který u hasičů pracuje už 27 let, 25 let dělá vyšetřovatele. Posledních dva roky tiskového mluvčího. To je neuvěřitelná kariéra. Pojďme aktuálně. Všechny nehody vzniklé silným větrem na území hlavního města Prahy už jsou odstraněny. Ještě jezdíme na takové ty popadané větve, vyvrácené stromy, kdy lidé mají pocit, že by ten strom mohl třeba spadnout. My čekáme v neděli ještě trošku další takový silnější vítr, tak doufám, že bude méně práce, ale od toho pondělka ve 3 ráno jsme začali, přes 400 výjezdů jsme měli v Praze. Kdo má u hasičů na starosti předpověď počasí vlastně? No, my dostáváme informace z Českého hydrometeorologického ústavu, ty nám dávají zpřesnění informace prakticky každou hodinu, anebo když je to potřeba, takže my máme informace přímo od zdroje. Takže pohotovost ví, že pravděpodobně za hodinu, za 2 hodiny už budou spadané stromy, dopravní nehody, povodně a máte kam vyrazit. Přesně tak, operační středisko to ví. Já bych hrozně ráda využila příležitosti, že tady sedím s vyšetřovatelem těch požárů. Představovala jsem si, že vyšetřovatel je pán, co přijede na místo, kde hořelo a ptá se svědků a tak dále. A pak jsem pochopila, že vy jste tam už když hoří a normálně mezi těmi plameny běháte. To znamená, já vás od hasiče na místě skoro nepoznám. Nepoznáte, jedině nás poznáte tím, že máme modrou přilbu. Ostatní hasiči mají takovou žlutou, ten nejvyšší velitel má červenou a vyšetřovatel má modrou, tak jedině tak. Jinak vypadáme úplně stejně jako ti zasahující hasiči. A to v tom chaosu ale stejně nepoznám, jestli má někdo modrou, oranžovou nebo stříbrnou přilbu, že jo? Ano, přesně tak. A tak možná nemáme v ruce ty hadice, kterýma stříkáme tu vodu do toho požáru. Proč je důležité, abyste tam byli už, když hoří? A co tam vlastně v tom chaosu vy děláte, když oni hasí? Já právě myslím, že to je hodně důležité tam být, protože my víme a vidíme ten požár, jak se rozvíjí, kde hoří nejvíc. Celkově se můžeme ptát těch hasičů, protože oni se střídají při tom větším požáru, takže se vždycky ptáme těch přímo, co tam byly u toho zdroje, co hoří, doptáváme se na ty informace. Je dobré to vidět, jak to hoří, kde to hoří, protože musíme najít ohnisko požáru a od toho se to pak odvíjí, takže být tam u toho požáru je velké plus pro vyšetřovatele. Když se budeme zdržovat ještě u toho, jak vyšetřujete ty požáry, fakt je to někde běhání mezi plameny? Představuji si, že prostě tam šlehají vysoké plameny, něco jako ve filmu Skleněné peklo a prostě Martin Kavka tam někam běží, aby se podíval na tu příčinu? Úplně takhle ne. Někdy ale jsou situace, kdy ten vyšetřovatel se opravdu potřebuje podívat na to místo, ještě než ty hasiči. My tomu říkáme likvidace požáru. Ono to někdy opravdu vypadá, že je to celé zlikvidované tam. Říká se to, co nedodělá požár, dodělají hasiči. Někdy to tak opravdu je. To byste ale jako tiskový mluvčí úplně říkat neměl, ne? Ale někdy to tak prostě je. Někdy není zbytí a prostě musíme to, jak se říká, někdy takzvaně utopit. Jo. Protože to prostě nejde jinak. A když to utopíte, tak vy pak nic nevyšetříte, ne? A tak když tam ten vyšetřovatel je právě hned na začátku, tak ano, tak dokáže zjistit ještě tam má některé ty fragmenty, které může ohledat. A ta symbioza tam musí být s těmi výjezdovými hasiči, to znamená, my s nimi spolupracujeme, oni nás pustí na místo, my jsme v té první linii, díváme se, kde to hoří, máme dýchací přístroje, stejně jako oni. Takže být tam u toho je důležité, ale úplně v tom riziku, v jakém jsou ti zasahující hasiči, tak nejsme. Ono to riziko pro to vyšetřovatele je potom došetření, kdy pořád z toho požářiště jdou ty škodlivé látky a ten vyšetřovatel se pořád pohybuje v tom škodlivém prostředí. Já myslela vždycky, že to vyšetřuje policie, tu příčinu toho požáru. No, ono je to tak, že hasičský vyšetřovatel zjistí příčinu požáru a ty výsledky předá policistům. A záleží, jaký je výsledek toho šetření. Když je to technická závada, tak se to odkládá všeobecně. Když je to nějaká nedbalost, která nepřesáhne trestný čin, tak to zůstává takzvaně u nás u hasičů a my dáváme nějakou pokutu. A pokud se z toho stane trestný čin, tak pak už si to přibírá policie. A Martine, mrzí vás, když na to nepřijdete jako vyšetřovatel? Mrzí, určitě nás to mrzí. My bychom chtěli zjistit každou příčinu požáru. A my někdy jí víme, tu příčinu požáru, ale nedokážeme jí takzvaně dokázat, potvrdit. A dokážete to na nějakém příkladě mě vysvětlit? Třeba, nejvíc požáru způsobují lidé.
To znamená, je tam nějaká nedbalost, možná i úmyslné zapálení. A my když přijeme na to, že je to nedbalost, že to opravdu způsobil ten člověk, ale nejsme schopni třeba dokázat, že to byl opravdu ten konkrétní člověk, že tam byli ještě nějací další lidé, že ten člověk ustavičně lže a my prostě nemáme v rukou ty důkazy, které bychom potřebovali pro to, aby jsme ukázali přímo na toho konkrétního člověka. Mm-hmm. Policejní vyšetřovatelé mají svoje laboratoře, mají hasiči taky svoje forenzní pracoviště? Máte? Ano, máme. Generální ředitelství má technický ústav požární ochrany a buď kolegové přijedou za námi, odeberou nějaké vzorky, pomůžou nám, anebo my ty vzorky odebereme a odešleme je do technického ústavu požární ochrany a oni zjišťují příčinu. Většinou se to dělá třeba u elektroinstalace, ale dneska tam jsou odborníci i třeba na požáry aut a dokážeme de facto cokoliv. Ne tak rychle, jako to bývá v těch amerických kriminálkách, že za hodinu jsou výsledky, ale dokážeme to. Co může takový hasičský vyšetřovatel dělat, když ta věc lehne popelem? A nejsou tam vlastně žádné stopy, podle kterých by řekl, tohle je příčina. To je nejčastější otázka, kterou dostávám. Jak to umím představit. Jak to zjistíte, když už tam nic není? No, kdyby tam už nic nebylo, to se tak nestává, že by to úplně lehlo popelem. Samozřejmě jsou případy, kdy máte chatu někde na okraji Prahy, která opravdu lehne popelem a nic tam není, tak tam už trošičku musíte se soustředit na ty svědectví, které tam jsou a podobně. Ale ono tam vždycky někde něco zůstane a vždycky dokážeme minimálně se zorientovat, kde je to kriminalistické ohnisko požáru. Potkáváte se, když už jste mluvil o té chatě, třeba na tom místě i s obětmi nehody? Jakým způsobem se to řeší? Třeba majitele toho objektu anebo nějaké zachráněné lidi, to musí být velice těžké se s takovými lidmi vlastně i bavit. Titulu toho, co děláte. Je to tak, ten vyšetřovatel vlastně zůstává na tom místě, i když hasiči odejdou a ještě tam musí komunikovat s těmi lidmi, zvlášť v těch případech, kdy dojde k požáru bytu a nedej bože, jsou tam ještě nějaké oběti a vy komunikujete s těmi lidmi, kteří tam jsou, tak to je náročné. A naštěstí máme i psychologi, kteří nám pomáhají, hasičské psychologi, které si můžeme přizvat na místo a pomohou s tím, ale ten vyšetřovatel komunikuje s těmi lidmi a já sám jsem zažil za těch víc než 20 let tragédie a těžce se to říká a některý ten vyšetřovatel na to prostě není připraven, aby takhle dokázal komunikovat. A vy na to připraven jste? Já už možná trošku jo, ale je to opravdu o nějaké té zkušenosti. Že já si vůbec nemůžu představit, jak se budu bavit s někým, komu právě odvezli prostě popálené dítě nebo komu schořel dům se všemi věcmi. Když vám schoří jenom majetek, tak to se dá, taková ta větička, hlavně, že se nestalo nic vám, věřte mi, že se vám mohlo něco stát a mohli jste zemřít, tak to trošku pomůže, ale v tom případě, kdy jde o vašeho příbuzného nebo nějakého známého, tak to je těžké. No. Co když jde o vašeho kolegu, hasiče Martine? No, taky jsme měli takové případy, kdy nám třeba zemřel kolega. Před 2 lety ve Středočeském kraji při požáru haly zemřel kolega Odermat. Tak to je hlavně pro ty jeho nejbližší kolegy, protože ten hasič stráví v práci vlastně víc času než doma. Než doma. Takže to je rodina a to je náročné. Zvlášť, když se to dozvíte při tom zásahu, tak pak to je opravdu velmi náročné. Je to na pomoc psychologů. Ještě se vrátíme k tomu vyšetřování nehod. Dá se říct, kolik procent jsou u těch požárů žháři, kolik jsou to nešťastné souhry náhod, nedodržování předpisů a tak dále? Já bych ty příčiny rozdělil na 2 poloviny. První polovina je, že za to mohou lidé. Ano. A ta druhá, že za to může nějaká technická závada nebo vliv nějaké náhody, anebo na to nepřijdeme. A tu polovinu rozdělíme ještě na úmyslně založené požáry. Polovinu lidé teda. A nedbalostní, ano. Polovinu z těch požárů si myslím, že způsobí lidé podle těch statistik. A co se týká toho, co způsobí lidé, tak část je tam úmyslně založených a část je nějaká nedbalost a ta nedbalost vede. Kam patří zvířata? Já jsem si dočetla v nějaké té statistice, že kočka na indukčním sporáku dokáže skutečně zapálit byt, barák. Měli jsme takové případy, kočka nebo pes, máte takové ty dotykové plošky na těch sporácích a ta kočka se prostě prochází po té kuchyňské lince, sedne si na ten dotykový spínač a ten sporák zapne. Dneska už jsou ale ochrany, u těch novějších spotřebičích jsou takové ochrany proti takovému náhodnému stisknutí, no ale když ta kočka tam sedí pořád, tak opravdu si ta indukční sporák myslí, že tam držíte
prst na tom, takže to se stává. No, no a může za to člověk... Pes mi na sporák nevyskočí, že jo? Pes ne, to bylo u těch starších, kdy třeba psi, ty starší elektrické sporáky, jak tam tou packou vyskočil, tak otočil tím knoflíkem. Mm-hmm. To ještě nebylo takové ty jištění, že to musíte jakoby zmáčknout a otočit, ale ty zvířata jsou docela jako aktivní doma, protože se tam nudí, že jo. A můžete za to vy, protože nemáte zajištěnou domácnost, máte doma zvíře, které tam prostě páchá neplechu. Z toho, co by mě nenapadlo, co ještě může způsobit požár v domě? Technická závada vy. To jsou nejčastější asi příčiny. Tam už toho moc není. Děti samozřejmě také způsobují požár tím, že si hrají třeba se sirkami, zkouší, jak hoří záclona a takové ty různé pokusy. A to fakt pokusy. Zkouší? Jakože zapálí záclonku? Děti si hrajou, ano, se zapalovačem, se sirkami, tak to zkouší. Pod peřinou zapalují svíčku, dělají si ty bungry a rozsvítí si tam svíčku. A ten bunkřík pak dobře hoří. Vy prý nemáte ani rád hořlavý nábytek v chodbách těch společných domů? No, to ani nejde o hořlavost toho nábytku, ale jde o to, že ty společné prostory domů jsou unikové cesty. Tam by neměl být žádný nábytek. I nehořlavý. Ono na té unikové cestě vlastně nemá hořet vůbec, tam nemá být nic hořlavého, to je jedna věc, to je správně. Ale druhá věc, že tam nemá vlastně nic být, protože ti lidé v tom zakouřeném prostředí nevidí. A když se snaží dostat ven, tak by narážili do těch botníků, květináčů, které ty lidé si dávají v těch panelácích, aby to tam měli hezčí, ale nepatří to tam. To je ale pro vás jako pro hasiče taky problém, když vy tam běžíte a jsou tam dvě skřínky nebo něco takového. Ano. A i to je úkol toho vyšetřovatele, nejenom zjistit příčinu požáru, ale my ještě, teď to řeknu odborně, vykonáváme státní požární dozor, a zjišťujeme, jak je ten objekt zajištěn z oblasti požární prevence. Jak velký problém jsou třeba špatně zaparkovaná auta v Praze, když hoří a vy jako pražští hasiči se musíte dostat někam, kam vlastně nemůžete projet? Je to problém, dokonce jsme udělali projekt, který se jmenuje 3 metry k životu a prosíme lidi, aby parkovali tam, kde mají parkovat, protože my potřebujeme 3 metry. To je ten průjezdní pruh, který je nutný, aby projel to velké hasičské auto. Takže tím projektem se snažíme lidem ukazovat, že zaparkovat někde na křižovatce, kde už je ta žlutá čára, že to není bezvýznamná žlutá čára, ale že je proto, protože třeba ten žebřík, který je dlouhý a nemá zrovna natáčecí nápravu zadní, to znamená, že se otočí trošku lépe než ten starý žebřík, tak že prostě neprojedeme. A že to může vlastně postihnout každého z nás, kdy mu bude hořet byt a my budeme, místo abychom přijeli přímo k tomu požáru, tak budeme tahat ty hadice na nějakou delší vzdálenost. A když tam to auto stojí, co děláte? My se snažíme ho takzvaně odházet. Prostě vyskáčou hasiči, vemou to auto takhle za ty blatníky a takovýma těma pohybama nahoru dolů ho tak jako odskáčou, pokud to jde. Ale za žádnou cenu ho nemůžeme prostě odřít, zničit, to nejde. Takže si musíme poradit jinak. Martin Kavka je se mnou v kavárně na Vinohradské 12. Není jenom vyšetřovatelem hasičů tady v Praze, ale také tiskovým mluvčím uplynulého roku. Dá se to nějak dát dohromady? Dělat vyšetřovatele a ještě navíc tiskového mluvčího v takové frekvenci, jakou vy máte, protože vy jste pořád online, pořád tweetujete? Já myslím, že se to dá. Ono v minulosti u pražských hasičů šéf vyšetřovatelů byl tak trochu tiskový mluvčí. A nutno dodat, že já už se dostanu jenom k těm velkým požárům, já totiž těm vyšetřovatelům šéfu teďka v Praze. Takže já dělám vedoucí oddělení. To už musí hořet Národní divadlo, aby vy jste vyrazili. To už musí být vysoká škoda. Ale někdy se tam jdu podívat jako mluvčí, jako vyšetřovatel, taková schizofrenní trošku funkce. Ale já myslím, že ano, protože ten vyšetřovatel, jak jsme mluvili o té požární prevenci, tak my nemáme u hasičů jenom ty hrdiny, kteří zasahují u těch dopravních nehod a hasí požáry, ale máme tam i pracovníky požární prevence, příslušníky požární prevence. A to jsou ti lidé, kteří schvalují ty projekty a starají se o tu požární prevenci. A ten vyšetřovatel tak někdy na pomezí. Je mezi. To znamená, že od každého by měl vědět všechno. A já si myslím, že to je právě ideální pro to, aby byl tiskový mluvčí. Nemáte trošku takový, řekněme, nebo smůlu, já bych to nazvala smůlu, jo? Že v dnešní době, když se řekne tiskový mluvčí, tak si hodně lidí vybaví hradního mluvčího, který asi nebude úplně vzorem vaší profese. Já asi nevím, jestli bych měl komentovat práci ostatních mluvčích, tak to bych možná nechtěl. Jasně, ale něco, co by měl dělat z vašeho pohledu tiskový mluvčí, je nějaké etické standardy, kodexy, jak by měl komunikovat s veřejností, to přece víte, když jste dostal titul za ten uplynulý rok.
To je nejlepší, řekněte mi, jak se to dělá. Já myslím, že on každý ten mluvčí v tom určitém rezortu musí trošku jinak na to. Já tím, že jsem... Chcete říct, že máte štěstí, že jste u hasičů? Já si myslím, že ano, protože tady je... My pořád něco se pořád děje u těch hasičů. Pořád vyjíždíme, pořád se něco děje. Většinou ta naše práce končí dobře. Něco se nám vede, zachraňujeme lidi. To je prostě, to se dělá dobře jako mluvčímu. A chápu, že třeba mluvčí nějaké soukromé firmy, pojišťovny, operátora mobilního a podobně, to má trošičku náročnější a musí třeba připravovat i jako reklamní kampaně. Tohle já vůbec dělat nemusím. Já de facto, mně stačí jenom říkat, co se děje a co děláme, a většinou to, co děláme, tak je prostě bráno veřejností jako dobro. To znamená, že mně se to vlastně jako dělá dobře. Takže každý to musí dělat trošku jinak. Nevýhoda moje je, že já musím být pořád neustále online 24 hodin, protože hasiči vyjíždějí 24 hodin, když to tiskový mluvčí třeba nějakého korporátu, tak ten si třeba možná v 5 hodin vypne telefon a pak zase pracuje až ráno, nevím, ale myslím si, že to má v tomhle trošku jednodušší, já to mám zase v tomhle trošku složitější. Zrychlily se ty informace za posledních třeba 5 let? Vnímáte to, že prostě novináři od vás chtějí instantně, abyste jim dával zprávy? Ano, neuvěřitelně se to zrychlilo a dneska já si myslím, že my jsme třeba, nebo ta práce toho mluvčího před nějakými 5-6 lety byla trošku z mého pohledu pasivnější. Jsme tak jako čekali, až někdo zavolá, nebo až nám někdo řekne, moc jsme ty informace jako nedávali ven. Já jsem to chtěl trošku změnit, protože jsem viděl, že se ta doba změnila a že je potřeba ty informace vlastně dávat aktivně, upřesňovat je. Protože ten nejdůležitější tok těch informací by měl být z toho oficiálního zdroje, to znamená, my dáváme ty informace ven, z váš Praze se nic neutají, tady všichni prostě natáčí všechno z mobilních telefonů, novináři všechno vědí, já jsem někdy překvapen, že novináři to vidí dřív než já, že jsme někam vyjeli jako hasiči. Takže... A fakt to je možné? A je to možné, protože oni mají své zdroje, někdo jim volá, nebo to sami vidí, že někam hasiči jedou. Takže já jsem prostě nastavil ten komunikační kanál přes ty sociální sítě, hlavně přes ten Twitter pro novináře, přes nějaké zprávy, které chodí novinářům aktivně ode mě, tak abych, jak já říkám, abych se z toho nezbláznil, aby mi pořád někdo nevolal. Teďka jsem viděl hasičské auto, kam jede. Takže už jsem se snažil ty novináře naučit na to, že když bude něco zajímavého, tak to určitě bude třeba na Twitteru pražský hasič. A ten tik s tím díváním se na hodinky, to je proč? To už chcete odejít? Ne, já mám takzvané chytré hodinky, které mi notifikují, co se děje, přicházejí mi tam zprávy a podobně. Tak to je takový nešvar, ano, to si všichni myslí, že už si odejít, ale je to tak. Já to možná někdy nedokážu jako vypnout, je to zvlášť taková možná úchylka už. No. Když upozorníte na nějakou událost, překvapuje vás, a teď mířím ke 2 roky staré události, když hořel ten hotel v centru Prahy, 4 lidé tam uhořeli. Překvapuje vás, kolik lidí se na to přijde podívat jenom ze zvědavosti, i když se to může týkat i jich jako diváků? To mě překvapuje. Já, i když za těch 25, 26 let jsme si na to zvykli, že prostě když se někde něco děje, tak tam lidé přiběhnou a dívají se. Mě spíš překvapuje, že u některých nehod nebo u některých dramatických situací, kdy tam na ulici prostě leží člověk, kterého hasiči nebo záchranáři oživují a lidé jsou schopni si to natáčet na mobilní telefon. To je pro mě absolutně jako skoro jako nepřijatelné, to nechápu, proč někdo dělá. My na to samozřejmě máme třeba jsme měli dokumentaristy, kteří to natáčí, ale je to pro nějaké potřeby toho sboru. Pak samozřejmě zpracujeme nějaké video, které je schopné být zveřejněno, které jsme schopni dát jako veřejně, ale proč to dělají lidé, proč to natáčí na mobilní telefon, proč to chce někdo mít jako v mobilu uložený, to nechápu. Martin Kavka, tiskový mluvčí a také šéf vyšetřovatelů hasičů hlavního města Prahy, je dneska hostem. Ptáte se, je tady otázka od pana Tučka. Dobrý den, jsem dobrovolný hasič. Jaká kritéria musím splňovat, abych se stal hasičem profesionálem? Musíte mít maturitu, to je minimální stupeň vzdělání, musíte být zdravý člověk, fyzicky zdatný, musíte projít psychotesty. No a pak to odhodlání tu práci dělat. A ta možnost tady pořád je? Ta možnost není to je, tak, že by byl plný stav a už se tam nedostanu? Já si myslím, že teďka máme určité možnosti nabírat lidi, takže teďka ano. Hlavně nám chybí strojníci, to jsou ty, co řídí ty cisterny. Tam je ještě potřeba řidičský průkaz C,
říkám to správně, ano, C-čko. A možná nějaká praxe, ale i to se, tam se dá přimouřit oči nad tou praxí. Ale vy ty vaše řidiče cisteren velmi chválíte, zejména ty pražské, proč? No, já myslím, že to je, představte si, že prakticky s kamionem jezdíte po Praze rychle, v tom sídlišti, kde parkují špatně ty auta, tak já si myslím, že to je obdivuhodná práce. A ještě máte zodpovědnost za ty lidi, které vezete. Musíte tam dojet včas, musíte tam dojet bezpečně, to znamená neriskovat tolik. Vždycky je dobré tam nedojet o 30 vteřin dřív, ale dojet tam bezpečně. Takže já je obdivuju. Další otázka. Chtěl bych se zeptat, jak zjistíte, že požár způsobil blesk, ptá se Vojtěch. Tam hodně hrají ty meteorologické podmínky. My máme informace a každý vyšetřovatel si může vyžádat informace, zda bylo v té oblasti, zda tam byly blesky. A ten blesk se projevuje takovým specifickým způsobem, který ten vyšetřovatel by měl poznat. A jak to poznám? On ten požár a ten blesk udělá takové speciální mapy na tom prostředí, kde pak hoří. A úder blesku většinou bývá ve většině případech to bývá do stromu, kde hoří strom. Tam to není nic těžkého. Ale stává se, že to někdy udeří vlastně do rodinného domu třeba. A ono to má takové speciální projevy, které ten vyšetřovatel pozná, oni se úplně nedají vysvětlit v rádiu. Dobře, fajn. Tak někdy na place mi to vysvětlíte a popíšete. Další otázka. Hasič z Vroutku píše. Dobrý den, marně se snažím lidem vysvětlit, že parkování ve vchodě do bytového domu je přinejmenším zarážející, neli na pár facek. Často se jedná o takový malý závod. Kdo bude blíž vchodovým dveřím? Co si o tom myslí váš dnešní host? To si myslím, že ten základní nešvar toho parkování. To znamená, všichni chtějí parkovat před svým vchodem a když tam není místo, tak to třeba dají i do druhé řady místo, aby ušli 200-250 metrů. My máme, nebo známe sídliště, kde jsou takové ty odstavné plochy právě pro to parkování a ty jsou prázdné úplně a narvané to je vlastně u těch domů. Nikdo nechce ujít 150 metrů, má pocit, že to auto jako nemá, každý se chce asi z okna dívat na to své auto. Je to zvláštní a bohužel to komplikuje hasičům pak ten příjezd a nejenom ten příjezd, ale i třeba právě přístup do toho domu celkově, do toho vchodu, my tam musíme ta radice, musíme tam nějakým způsobem třeba evakuovat lidi, tak čím méně prostoru, tím je to pro nás horší. Prevence požáru je u nás na velmi vysoké úrovni. Na druhou stranu jsme v Česku a dost pravidel, jak jsme již zmínili, umíme obejít a také obcházíme. Lepší se to? Lepší se to, řekl bych, se to opravdu lepší. Tam je důležitý ten stupeň, kdy k nám, jako k hasičskému záchrannému sboru, přijde ten projekt a my ho prověříme z hlediska požární bezpečnosti staveb. A když je takto prověřen, tak teďka ten příměr, dáme ruku do ohně za to, že pokud ten majitel toho objektu bude dál pokračovat v tom nastaveném požárně bezpečnostním řešení, a to je ta nejdůležitější fáze, že někdy ty majitelé vlastně v tu chvíli, když se mi to skolauduje, tak pak vlastně se přestanou starat o ten objekt z hlediska požární bezpečnosti, protože na nich je, aby udržovali všechny ty věci v provozu schopném stavu, hydranty, hasicí přístroje, stabilní hasicí zařízení, únikové cesty, a to je opravdu na tom majiteli. Ale když to ten majitel opravdu poctivě dodržuje tak, jak to bylo stanoveno, tak se prakticky nemůže nic stát těm lidem, kteří unikají pak z té administrativní budovy. Kde se Martine naučí hasič dávat ruku do ohně? Ne, protože vy musíte mít nějaké poligony, ano, kde reálně hoří, ano, abyste zjistili, co to dělá, když to děláte. Jeden výborný poligon je ve Zbyrohu. A tam hoří. A tam reálně opravdu hoří. Tam jsou takové nastaveny takové prostředí různé, jsou tam hořáky plynové a tam se simuluje požár. Třeba v místnosti nebo v garáži v podzemním prostoru. A hasiči tím prochází a tam si reálně vyzkouší ten žár toho ohně, to, jak se pracuje s tou hadicí, s tím proudem, to, jak musí mít správně nasazený dýchací přístroj a celou tu ten hasičský kabát, tak aby se mu to teplo vlastně nedostalo třeba na krk a podobně. Takže tam všichni trénují a to je, řekl bych, jedno z nejmodernějších zařízení, které máme. A vy, když jste před 27 lety začínal, tak Zbyroch už fungoval, anebo jste se to učil skutečně tím, že jste dával ruku do ohně jako hasič? Ano, to nefungoval, tam to bylo, ono to vždycky je na té praxi. Je dobré, když ten nováček prostě jezdí s těmi hasiči, má tam někoho zkušeného a prostě zažije si ty požáry. Je dobré, když ti nováčci jsou na těch exponovaných stanicích, aby prostě
ty výjezdy jsou pro toho hasiče ta nejlepší praxe. On to platí asi v každé profesi. Co vás naučili staří hasiči? Naučili mě, že bych se měl trošku bát sám o sebe. On takový ten jako úplně extrémní hrdina, takový ten blázen, to není dobrý hasič podle mě. Vždycky je trošku musíte mít trošku pocit toho strachu o sebe, o svého kolegu, tak taková najít takovou tu míru v sobě, kdy nakolik riskovat, do jaké míry riskovat, tak to mě naučili. A naučili mě odpočívat v práci, to je důležité. Karel Novák, zajímalo by mě, jak se hasí solární panely. Je to složitější, ale samozřejmě umíme hasit solární panely. Největší nebezpečí pro hasiče je úraz elektrickým proudem, to znamená, snažíme se odpojit to zařízení od proudu, pokud to jde, ale umíme to hasit. Vy neděláte jenom dramatické věci, ale děláte často příběhy s dobrým koncem. Zachraňujete zvířata, děti, co strčili hlavu do pračky a nemohou ji vytáhnout a tak dále. Je to potom, když někdo napíše tady jako jedna z našich posluchaček, které jste hasili byt ve Vršovicích před rokem, dostane se vám nějaké pochvaly, nějaké odměny na závěr, nebo dítě s hlavou v pračce je stejná katastrofa, jako když spadne strom na rodinný dům nebo někde hoří? To asi není stejná katastrofa, ale přistupujeme k tomu úplně stejně. Vždycky tam přijedeme rychle a vždycky tu práci odvedeme. Pro toho hasiče je nejdůležitější, když vidí, že tomu člověku se nic nestalo, že ho zachránil, ani nepotřebujeme poděkování, ale potěší. A lidé nám chodí děkovat na stanice. Jo, takže přijde někdo. Ano, přinese buchty a přesně řekne tak, přesně tak. Ano. Tak to je krásné. To je závan starých dobrých časů. Nějaký bizarní případ. K čemu lidé všemu volají hasiče? No to jsou ty děti, které strčí do toho záchodového prkénka, takového toho pro ty malé děti a nemohou tu hlavu vyndat ven. Nebo jsme jezdili, kdy jedna pojišťovna měla takovou figurínu, která visela z takové té rampy na Těračské a lidé, jak jezdili kolem, tak si mysleli, že tam visí opravdový člověk. Tak to jsou možná takové úsměvné případy. Ty akce asi mají podobný scénář. Velký požár, dopravní nehoda má svůj scénář, záchrana, zvířete, silný vítr má svůj scénář. Je to pořád stejné? Je to prakticky pořád stejné. My na to totiž máme postupy speciální, které vlastně používáme, ale v tom globálním hledisku je to pořád stejné, ale vždycky tam na místě ten velitel musí nějakým způsobem rozhodovat a každý ten případ je trošku jiný, ale ty mantinely ten velitel má a nějakým způsobem je dodržuje. Martine, za všechny naše posluchače, protože tady přibylo ještě pár poděkování během našeho rozhovoru, vám a vašim kolegům veliké díky za všechno, co děláte nejenom v hlavním městě, ale po celé republice. Děkuju za rozhovor a teď už si můžete zapnout mobilní telefon, který bude plný zpráv, ať se vám daří. Taky děkuji. Hezký den. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, hezký víkend. Ať se daří i vám.